Jestli jsi vravko? Jak jste natěšen, pane? Já jsem natěšen jak nikdy. Já taky hodně moc. Těším se. Jak jste natěšen, pane? Já jsem velice natěšen, ale teď jsem nafouknut, takže si asi odskočím někam ke stromečku. Ona mě ukazovala prostě. Ne, nic jsem na ní neukazoval. Sofino, jak seš to? Jak seš natěšená? Hodně. Jsi to pověděla? Eliško, jak jsi natěšená? Moc se těším. Hodně. Michale, řekni nám něco. Dobrý den. Rozluč se s rodičema. Ahoj. Ahoj.